Bývalé kino Víte. Ještě nejsou. Kde se asi tak lákají? Vysvětli tatovi, jak se sem dostane. Tak to bude pedat mazet. No čau. Nic takového připraveného to nemá. No tak víte, Aby tady zamluvil Učiliště. tolik diváků. učiliště, Ale jak slyším, už se tam ženou dozadu. učiliště, Slezska. Takže už to tady. Tak můžeme. Tak ještě jednou. K1 pokročilý. Prosím na Učiliště je kino, bývalé. No jasně, za učilištěm je kino. To hřiště. No v Hrabovce, u nás. Slezska, učiliště hasičské. No, tak tam je kino, víte, za ním, ne? No, bývalé. No tak to je v tom kině, představení. Víš? Jasné, mám tam auto před schodem, je tam plno.